Ahoj, lidé dobří. Tak, zase se chystám na zdobení. Tady mám uvařená vajíčka. Tady jsem si dala vodu, kterou potřebuju přivést k varu. A tady mám připravené folie, které na ta vajíčka se budu snažit umístit. Jsou to smršťovací folie, tak jsem zvědavá, jak se mi to bude dařit. Loni jsem to měla ve velké většině na křivo. No tak uvidím letos. Jako pomůcku jsem si vybrala pinzetu nebo lžíci. Ještě nevím, se kterou pomůckou mi to půjde líp. Tak uvidíme. Voda už se vaří. Mám jednu folii. Navlíknu na vajíčko. Tak. A první pokus udělám s pinzetou. Chňapnu vajíčko. A do vody. A vydařilo se. Koukejte se, jak to vajíčko krásně se obalilo tou folií. Nádherně ta folie se smrštila na to. Výborně. Tak zůstanu u té pinzety. Tady mám druhou folii. A druhý vajíčko. Zase navlíknu. Pinzetu. Mám to nakřivo. Neklouzej! Prvé to bylo tak pěkný. A už je to. Zase nádhera. Luxus! Druhý vajíčko. Teď tady máme dětský obrázek. Dětský obrázek. Zase navlíknu na vajíčko. Jsi nějaký neposednej. Já tě chytím pinzetou. A do vody. A je to. Tak, třetí vajíčko. Tak uděláme ještě jeden dětský obrázek. Pardon, kopla jsem do vás, to jsem nechtěla. Který vajíčko? To je jedno. To je jedno. Tralala. Navlíknu folii. Tak. Mně jsou malinký ty vajíčka, oni, ty folie jsou jim velký. A do vody. Šup a je to. Folie se smrštila, vajíčko je nazdobený. Tak, tady mi zbyly tři vajíčka vařený, ty si schovám zase na něco jiného. Tak, vypnula jsem vodu. Jdem se podívat na ty vajíčka. Tak tady máme vajíčko, tady máme vajíčko, kytičkovaný, tady máme obrázek, co pak to je? Kuře, kuře a košík vajíček. Tak a tenhle ten dětský? Zajíček a zase s vajíčkama. A tady je zajíček. On a zaječice ona a vajíčka. No, hezký. Líbí. A co vy? Taky se vám to líbí? Tak,
Veselé Velikonoce!